Tak děkuji za pozvánku. To bylo pro mě vážná výzva. Vážná výzva, protože potřebovala jsem se sednout a přemýšlet. Přemýšlet a z toho témat přišel sám. Nevymyhla jsem témat, to bylo jako to přišlo ke mně. Šok. Spojit inteligence. Wow. Je to výzva znova. Samozřejmě nejsem vědkyně, nebudu obecně o tom mluvit obecně vůbec. Jsem spíš umělkyně, anebo bývalá umělkyně. A z toho budu používat ten způsob, který znám. Ze intuitice, ten šok, který měla jsem, a pak postupně vidět podle zkušeností, jak to jde, to něco, které má možná i víc smysl. Vybrala jsem 3 různé zkušenosti, které ty poslední lety měla jsem. První je to konfrontace se genius loci. Tak to jsou 2 možnosti. Druhá věc je, co ten umělecký způsob, umělecký inteligence může přinášet pro jiné obory. A třetí je to moje neuvěřitelné fascinace pro inteligence dítěte. Tak první věc, genius loci. Znova výzva. S manželem my jsme měli jako výzvu se starat o malá věc. Taková pánzvy. No, tak je to bývalý klášter, je to zámek. Tady nevidíte všechno. Úplně nahoře je to Zelená hora, Santinův dílo, hodně známý. Všichni vy jste to měli v knize, když vy jste byli malé. Památek UNESCO. Tohleto, ten celkový budova, je to taky Santinův díla, skoro všechno. Tak památek samozřejmě České republice. Obyvatelé a lidé, kteří tam žijou, jsou hodně hrdé toho historie. Ale ani manžel, ani já nejsme se narodili v České republice. Tak jak my, jako trošku cizinci, můžeme se zabývat taková věc a nebýt úplně ponořili do toho váhu, který to nosí. Tak samozřejmě my jsme se položili ty normální otázky, co, jak, proč, v jakým kontextem. Dobře. Hodně rychle to se nám zdalo, že nemůžeme sami odpovědět na ty otázky. Potřebujeme spojit i jiné inteligence úplně nutně. My jsme spojili lidi ze 2 sféry, ať je nějaký korespondence. Ti lidé, kteří hodně dlouho se zabývali toho místo. A lidé jako my, kteří jsou ze cizině. Ať je to ta korespondence. Znova. Pak, co s tím? Jedna věc, která byla pro nás úplně jasný, je, že to místo má genius loci, ale že to genius loci musí přispěvek k tomu, že ti lidi, kteří to navštěvní toho areálu, dostanou něco, který je pro něj konstruktivní pro současný život. Nezůstat v pase. Konstruktivní život dnešního době. Proto my jsme znova pozvali další lidi, ať můžeme analyzovat, co je toho genius loci, o čem to jde. A děkujeme samozřejmě ti lidé, kteří s námi spolupracovali na tom, kteří byli i vědců, historiky, kteří byli muzeografů, protože to se stalo, takže neprvní etapa toho projektu bude muzeum.
díky taky i dělnicí, i architekty, tak hodně velká škála lidí. My jsme se zaměřovali na tom, že budeme tlumočit toho genius loci díky trošku jiný způsob muzea. Protože toho genius loci není hotová věc, kterou vidíme. Není to tohoto. To je, co ti lidi, kteří to tvořili, dávali do toho. Je to genius loci, je to jako velká misa, do kterého položí idea, inteligence ze různé epochy, a který spolu hodně korespondují. To je to genius loci. To je, co chceme tlumočit lidem. Muzeum. Proč muzeum? Něco, které může aktivovat. Muzeum jako klíč ke genius loci toho areálu. My jsme se hodně ponořili na tom, že ať můžeme aktivovat lidi, je to nutné znova spojit různé druhé inteligence. Inteligence ze muzejní, současných muzejních vědí a pedagogický a andragogický sféří. Z toho je to taky hodně ten neurologický rešerše. Tak, dělat něco, který může mluvit na ty různé úroveň osoby. Různé druhé inteligence lidí. To jsou lidé, kteří potřebují přes zrak pochopit věci, přes hluk, tak poslouchat na věci. A to jsou věci, které potřebují pohyb. Tak ať toho muzeum jsou ty tři přístupy. Ať lidi můžou vidět, poslouchat, se pohybovat. Ať můžou dostat z toho něco. Pak my jsme, zapomněla jsem říct, že toho areál má hlavně tři epochy, jestli se podíváme na tu hodně tvořivý momenty. První etapa, tak je to vidíte takhle, je to krásný, je to hodně život do toho. Předtím byl jenom les. Tak 13. století, když zakladatelské rodiny a mnichy přišli, císařské mnichy přišli, to bylo jenom les. To bylo úplně upuštění místo v lese. A lidé, těhle ty dvojce, rodiny a mnichy, mysleli na něco, které je dodnes udržitelné, které dodnes funguje. Druhá etapa je to 18. století. Je to spíš ten tvar, který vidíte. To se tvořilo, tak je to Santini, ten architekt, který úzký spolu zpracoval, taky se opata Vejmonova. Znova korespondence mezi dvě různé inteligence. A kteří tohle to úplně vytvořili. Vytvořili i ten rybník, nejenom ti budova, i ten rybník. Rybník jako zrcadlo toho kaple do toho. A který spojuje i ten areál kláštera zámek, i ta kostel. Tak ten koncept, který byl možná i aktivnější, dodnes taky žije. I když není vidět tady statek do mapu a tady hřbitov. To je jak v dnešní době ty lidi to vidí. Zapomenou trošku na ty ekonomické věc, které může taky doplnit toho kulturní věc. Zapomenou taky na smrt naše společnosti, hodně to nechá straně. Je to taky důležitá částka na vědomí naše společnosti. Tak tři etapy. Třetí je dnes v současné době, což vytvoříme my všichni společně dnes. Hodně důležitý. Tak, tři etapy, tři způsoby, jak vnímat. Pak mluvila jsem o těch pedagogických způsoby. Jak víme a zapomeneme hodně často, nejprvnější dojem ke světě, to jsou ty smysly. Máme zpět smyslů. A to je jak? Máme ten nejprvnější přístup ke světle. Cítit. Důležitý. Do toho muzea díky
tak ta spolupráce. My jsme mohli na každý tři etapy toho muzea vytvořit něco, které se jmenuje imersivní SAS. V češtině to vůbec nic neznamená, já vím. Tak co to je? Je to jenom místnost, kde můžete úplně upustit všechno a se konfrontovat, se vrátit zpátky na vás, na vaše smysly a dostat jenom z toho. A je to tohleto například. Je to ten imersivní SAS před barokní část toho expozice. Zrcadlo, kaleidoskop. Tohle to točí hodně pomalu, tak jste nad nebe a máte to barokní hudba, která je úplně táhná tak, že je to úplně současná hudba, protože každý vteřin soucitit. Úplně jiný čas, jiný pohled, my jsme někam jinam. A můžeme pochopit, a máme všechno otevřené k tomu, že můžeme pochopit něco navíc. Druhá etapa naše pochopení svět je, co nám táhne do toho. Proč chceme to vědět? To není jenom, dostaneme. Ne, my chceme. Tak je to touha, samozřejmě. A nebo je to nutnosti. A teďka žádný lev přijde a nemůže nařát. Tak tohle to my jsme nehali straně. Tak touha určitě a pak emoce. Co se týče emoce, my jsme se vybrali způsob, že máme audioguide. Teďka mám mikrofon, ale když přijdete do muzea, máte audioguide, který vám přináší spíš příběh lidem, ale to jsou ti lidi, kteří s vámi mluví, o co mysleli, ty otázky, které měli, když tvořili toho areálu. Od 13. století máme jeden nich, řezbář, který měl trošku problém, tak ať může vyprávět o jeho problematicky v kontextem 13. století. Pak pro barokní období dva lidi znova. Santini, architekt, a ten opat Vejmlouva, který s vámi mluví taky o jejich konfliktu, o jejich problematiky. Proč to dělat takhle? A v jakým kontextem? Pořád se vrátit zpátky na důvod proč. Pak třetí částka je to dnešního době, a je to spíš konfrontace obyvatele město a ti lidé, ti umělcům. Tak máme hodně rezidence pro umělcům, kteří můžou používat toho genius loci. Tak tady je to ten způsob, třetí způsob, jak se zabývat do toho muzea, je to být aktivní v tom, mít ateliéry samozřejmě, ale taky mít ten způsob jako ten wow efekt, který zkusí vás tahnout do toho. A my jsme do toho my jsme na tom pracovali s lidmi, kteří pracují v divadlech. A to má tu taky, tu touha, jít do toho. Každá ty vitriny, je to ten způsob, jak aktivovat lidi, konfrontují do dvě různé věcí. Dvě věcí, které se musí spojit. A to pracuje na efekt, který znáte moc dobře. Je to ten aha efekt. Protože vy, jako návštěvník, rozumíte něco, který v životě více nemohla přemýšlet. Je to připravený a je to vaše věc, že to najdete. A protože to najdete vy, to něco, které můžete integrovat a používat pro svoje života. Tak způsobí imersivní SAS, imersivní, něco, který vás tahne, ten wow efekt, být kreativní v rámci toho muzea a pak samozřejmě ten aha efekt, dostat věcí a možná s tom dělat něco dneska.
tak je to hlavně naše dobrodružství, které my jsme měli v rámci toho tvořivosti, toho muzeum. Byla jsem trošku dlouho, omlouvám se na tom. Chcela jsem jenom tak hodně krátce vám vyprávět o jak tyhle ty umělecké způsoby můžou mít vliv na jiné sféry. Hodně rychle. Jenom tak, tohleto. To vypadá jako malba, což je Fabien Verdi. No. A mohla jsem vidět jejich výstavu ve Francii, kde se zůstali před toho malbu tři lidi, kde hodně dlouho zůstali. Malba ano. Ale to bylo tři astrofyziky, kteří byli úplně nadšené s tím, že tohleto, to je jenom částka toho malba, která je hodně velká, našli model Bing Bong, začátek světa, který hledali hodně dlouho. Matematicky, fyzicky to bylo hodně těžké to modelovat, ale jako maléřka Fabien Verdi, která je pracovala hodně dlouho ve Číně a to tu tlumočí taky teďka v Evropě, pořád spojit ty mozky, tak to našla úplně jen tak. Druhá věc je to duet, který my jsme pozvali do Prahy. Duet mezi bagrem a tanečníkem. Můžu říct, že občas to bylo bagr, který byl i citlivější, i než tanečníkem, i než tu hudbu. Tak to byla Strasová hudba, Den Rosen Cavalier, Maria Callas, tak to hodně emoce a hodně romantismus. Ale co bylo nejcitlivější občas, to byl ten bagr, skutečně ten duet. A my jsme to ukázali, když byl Pražské kadrienále. Pražské kadrienále to bylo v červnu, neděli ráno. To bylo lidé, kteří opravili náměstí republiky. Tak dvě akci, které se konfrontovali. Dělníky, ráno, teplo, neděle. Začínali jsme tu zkoušku. Bagr přišel jako princ, přišel tam. A hudba na hlas. A postupně to bylo vidět a cítit, že ty bagristy skončili jejich práce. Už nebyl tolik hluk kolem. A kolik prach kolem. A pak zjistila jsem, že ty bagristy, kteří byli vedle, šli kolem tam schované, kde byly sloupy. Jenom tak my, jako týmově, my jsme šli k nimi a jsme řekli, ale je to taky pro vás, nepotřebujete takhle se schovat, je to taky pro vás. A co můžu říct, pořád mám emoce z toho momentu, je vidět, jak to bylo jenom čtyři muži, jak se stali úplně jako slunce. Nemůžu vám říct přesně, co se stalo. Vím, že nějaký spojitost bylo. Určitě respekt vůči jejich druh inteligence. Tak to je moment, který pořád teďka nosím sebou. A vím, že ten umění má mnohem víc vliv, než co jeden člověk může přemýšlet. Třetí věc, který chci jenom vám hodně rychle ukázat, je to festival. Festival Correspondence, který pracuje úplně na stejné bázi. Spojitost, konfrontovat různé inteligence. Dáme jako úkol umělcům používat i genius loci toho areálu a zároveň používat ty obyvatele, ať se stane nějaký most mezi nimi a toho skutečnost toho areálu. Tady je to taky, jak spojit amatéři a vysoké profesionálů. Lidé ze 15 různé zemí, který každý má svůj pohled na život. Spojit taky děti,
kteří mají možnost se setkat s umělcům ze celé světě. A je to nějaký velký hub, který trvá ne 3 dny, jak ten festival, ale aspoň měsíc. A do toho jenom 3 dny pozveme diváky. Ale diváky jsou taky do toho zakompované. Taky můžou buď se hýbat, anebo se setkat umělcům, anebo být aktivní. Pořád spojit mozky, spojit různé inteligence. Úplně na závěr chci jenom mluvit o dětích. Koncentrace dítěte. Znova malba. Bonár. Koncentrace, který používá všechny inteligence naraz. Pro ně je to životně nutný. To je, jak můžou žít. A není hierarchie mezi jejich inteligence. Je používají všechny dohromady. Nechám to úplně jako... Pak teď mluvila jsem hodně o způsoby, které mám zájem o spojitost inteligence. Ale teďka se na vám podívám, kolik mozky, kolik uhlí na života. Jak můžeme všechno spojit dohromady? Spojit dnes možná ne, ale aspoň mít na vědomí, co vy jste měli vy jako reflexe během toho malý příspěvka. Můžu na druhé? Tak vám nabídnu mít několik vteřin, jenom si tam vidět znova některé obrazy a můžete vy taky moc se sednout. Děkuji.